Ahoj, tady je Radžíš, já vás vítám u Eggshow, což je věžba z vejce. No a než začnu, tak si zkuste všechny svoje přání, myšlenky, strachy, obavy teď nahrát do toho vajíčka tady. Zasoustřiďte se na něj, pošlete do něj svoje přání, svoji otázku, požádejte si v duchu, aby vaše vyšší já vám zprostředkovalo ten vhled, který je pro vás důležitý. 3, 2, 1. No, musím tedy říct, že mě úplně překvapuje jedna věc. Nevím jak vás, ale jak geniálně se to vajíčko vykleplo. Jako ještě jsme tady snad neměli, že by takhle čistě jako vyjelo jako na pánvičku, aby jsme udělali volský oko. No ne, že vždycky se nám ten obrazec tady jako vytvořil. Nicméně, a když se na to podívám teď z věšteckého úhlu pohledu, tak přijde mi zajímavé takové vrstvení. Nevím, jestli je dobře vidět na kameře. První vrstva, druhá vrstva, třetí vrstva. Jako kdyby se nám poskládal takový dortíček. A pak první bublina, druhá bublina, třetí bublina. A ke každé té bublině, jako k určitému kroku, jsou přiřazeny menší bublinky, které mi skoro připomínají nějaké drobné úkoly. Než postoupíš na level 2, potřebuješ k tomu ještě udělat tohle. Pak je zajímavé, že mezi prvním a druhým krokem je tahle ta bublinka, která je vzdálenější, ještě musíš počkat, než někdo jiný něco jako udělá. Pak tady máme tu druhou bublinku a mezi druhou a třetí je tady taková skrumáž 4-5 lidí, úkolů, myšlenek, co je potřeba vyjasnit, udělat. Pak tady, nevím, jestli to je dobře vidět, nechce se mi to zvedat, aby se to nerozjelo. Mně tady jsou takové dvě tečky červené. Ty mi připomínají nějaký vzdálený jako vesmír, nebo jako vůči tomu, kde já stojím, vůči tomu, co já řeším, tak tady je nějaký vzdálený svět, spíš takhle vzdálený svět. Nějaké dvě planety, které obíhají jedna druhou. Tohle mi skoro přijde teď jak centrální slunce. A protože máme květen, tak to je skoro jak to slunce, který vstoupilo teď do bíka. No. Takže možná, že pokud tady je bík, který samozřejmě je bíkem podle siderické astrologie a neviděl tušitele, možná by na něj měl mrknout. A pokud tady jsou jiná znamení, tak mrkněte, zda už váš tušitel nebyl publikovaný, jo, na mém YouTube kanále. A nebo se i vraťte k informacím, které jste dostali v tušiteli. Jo, možná jste je vzali pro tu chvíli, jakože OK, ale možná tam teď najdete ještě něco jiného. A nebo byste něco měli mít na paměti. Zajímavé také je, že k tomu centrálnímu slunci tady zase máme tady tu bublinku, to je jako skoro taková ta ohnivá erupce. A pak tady je taková vlnka, chce jsem říct nějaká interferenční vlnka, když vůbec nevím, co to znamená. Tady je taková vlnka. Se mi chce říct, že rozděluje. Něco rozděluje. Možná je to způsobené touhletou
erupcí. Ještě se tadyhle dívám ze strany, taky to asi nebude na kameře. Vy tady můžete vidět toto, ale vy to vidíte jako takový stín nebo odlesk, ale tadyhle je vlastně taková, takový vlastně bílek, který vyjíždí z toho slunce a tady se tak jako rozpouští. Zase pomalu to vypadá jak nějaká erupce nebo nějaká vlna, která vlastně směřuje k těm dvou planetkám. Jo, ono to totiž vypadá, jako kdyby to slunce nasávalo atmosféru, jo, nějaký jiný planety, možná tyhle z těch dvou. Jako kdyby se nějaká planeta přiblížila ke slunci a zní to slunce, nevím, co jsem říct, svojí gravitací, když to by asi dřív spálilo, jako ty planety, ale možná to není jako slunce, možná si to jenom myslím, tím, že to je žlutý. Ale jako kdyby tady ta planeta nasávala tu atmosféru těch dvou planet, které tady mým zrakem stojí, ale vlastně se přibližují k tomu slunci. No a pak teda znovu se vrátím k tomuhle, co jako rozděluje. Je to taková trhlina vlastně, trhlina v nějakém v nějaké soustavě. Nechce se mi říkat sluneční soustavě, jo. To se mi říct nějaký planetární soustavě. Trhlina, která udělá něco jako rozevření té soustavy, jako kdyby z té soustavy mělo něco odejít. A pak tady je tahleta linie, která je vlastně velmi jemná. A otázkou je, co to udělá s těmi jemnými vrstvami vesmíru okolo té soustavy. No, a teď bych toto, co tady povídám, aplikoval jako na život tady a teď. Že to je vlastně symbol toho vašeho vesmíru. Jo, že váš vesmír se bude nějakým způsobem rozevírat, něco z něj bude odcházet. A otázka je, jak to zasáhne ty jemné části toho vašeho vesmíru, ty okrajové. Možná nepočítáte s tím, že by to mohlo něco způsobit. Konec konců, tady ten výjev vypadá velmi poklidně, když se na něj podíváme. Poklidně, a říkám to proto, že vlastně za celou dobu nepraskla jediná tady ta bublinka. Ještě tady máme jednu bublinku a ta je tady, úplně na okraji. A je právě v tom takovým mléčným oparu toho obrazce. Může to být nějaký vzdálený pozorovatel. A teď mi i chodí, protože to je samozřejmě obecný výklad na tomhle YouTube kanále, že vy můžete být vzdáleným pozorovatelem toho, co se děje v životě někoho jiného. A už byste tam mohli chtít přistoupit s nějakou radou, ale vlastně vy víte, že teď víte, že ten člověk tady má spoustu jako úkolů, o kterých vy vlastně nemáte ani šajnu. A jeho život je navázaný na jiné lidi, na jiné soustažnosti než ten váš. A vy byste tam vstoupili a začali mu hned jako radit, co by měl v jeho situaci udělat. Zvláštní, že ty bublinky stojí vlastně na okraji toho planetárního systému. To znamená, ten dotyčný je také vzdálený od toho centra, nějakou jako vzdálený, vlastně je tam úplně na okraji a řeší něco postupně, aby zabránil tomu rozkladu, tomu rozpadu toho planetárního systému. Možná chce zabránit, aby se ta trhlinka zvětšila. Třeba ji bude chtít zalátat. A úplně se mi teď vybavuje, že mám na balkoně takovou plachtu nebo plachtu. Něco proti slunci a potřebuji to zadělat, zašít, aby se to neroztrhlo. možná tenhle výjev je úplně vlastně o něčem jiném, jakože o detailech, ke kterým máme dávat svoji pozornost. Jakože věnuj pozornost teď malým detailům. Tady sprav něco malýho, tadyhle oprav tohle. Nesnažit se vlastně, jsou ty jednotlivé kroky, nesnažit se vlastně jako řešit nějaký velký problém, ale teď zaměřit pozornost na nějaký drobnosti.
Jo, drobnosti, ze kterých se skládá váš život a do kterých tenhle ten člověk, který tady stojí, nevidí. Jo, a říká si, Ježíš, co to dělá? Proč tamhle hrabe trávu, ku příkladu? Když by měl dělat něco jiného. Ale vy víte, že nemůžete udělat další krok, dokud neuděláte nějaké drobnosti. Možná, že čas na nějakou velkou jako opravu teprve přijde. Jo? Možná z toho důvodu vidíme to vajíčko tak, jak ho vidíme, celkem neporušené, a vidíme tady jakési náznaky, které se dají opravit. Takže s rozvahou porozhlédněte se kolem sebe, co vidíte, že je třeba opravit, opravte to a zaměřte se na detaily. Takový je poselství z vajíčka pro dnešní den. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.